Litoměřice navštívili ve dnech 1. a 2. listopadu augsburský biskup Monsignor Konrad Zdarsa a prelát dr. Bertram Meier, kanovník katedrální kapituly v německém Augsburgu. Ve čtvrtek 1. listopadu se oba zúčastnili poutní slavnosti v děkanském kostele Všech svatých, aby zde společně s věřícími slavili křesťanský svátek Slavnost všech svatých. Hlavním celebrantem mše svaté byl litoměřický biskup Monsignor Jan Baxant. Koncelebranty kromě obou hostů z Německa rovněž generální vikář litoměřické diecéze Stanislav přibyl, děkan městské farnosti u Všech svatých Josef Šeliga, probošt litoměřické katedrální kapituly Jiří Hladík, kanovníci kapituly a kněží lovosické a třebenické farnosti. Liturgii v kostele doprovodil chrámový sbor pod vedením Jiřího Helbiga, na varhany hrál Jaroslav Půda. Věřící tu také mohli uctít vzácný ostatek světce, relikvii kapky krve blahoslaveného Jana Pavla II. V pátek 2. listopadu, kdy vzpomínáme na všechny věrné zemřelé, se oba zahraniční hosté zúčastnili ranní mše svaté, kterou v katedrále svatého Štěpána sloužil litoměřický biskup, a poté ještě navštívili úřad biskupství a setkali se s jeho zaměstnanci.